Ahoj, jmenuji se Enza, můžete mě normálně potkat na stánku VIMu. Dneska jsem se pro vás připravil krátký povídání o LunarVimu, tak pojďme na to hned skočit. Co to je LunarVim? Je to vlastně sada rozšíření nebo pluginů do Neovimu, který z toho Neovimu dělá nějaký plnohodnotný vývojový prostředí. Je to samozřejmě open source a je to driven by community. Pokud znáte SpaceVim, Což je podobná analogie do klasického Vimu, tak tady se jenom přidá to klíčový slovo Lua a někdo s dobrou fantazí vymyslel, že se to bude jmenovat Lunar. VIM. Co to dělá? Tak potom, co to nainstalujete, dostanete vlastně out of the box podporu pro language server protokol. To znamená, že máte k dispozici, k dispozici nějaký automatické doplňování na základě toho language serveru. Máte go to definition, go to reference, uh, náhled do dokumentace a tak dále. Uh, Další věc, kterou máte k dispozici, je nějaký Fuzzy Finder, takže vyhledávání souborů podle jména, uh, vyhledávání fulltextové, uh, full vyhledávání napříč soubory v projektu a uh, napříč změnama v GITu a tak dál. dispozici taky dostanete nějaký file, uh, exploratory, takže můžete dělat nějakou jednoduchou navigaci, typu kopírování, přejmenovávání, otvírání a tak dále. Samozřejmě syntaxe, o tom se ještě trošku rozpovídám. Jak už název napovídá, jak už jsem řekl, je to všechno psané vůle. Samozřejmě můžete mít pluginy nebo rozšíření i ve Vim scriptu, ale teď je taková jako preference pro to, že je ten jazyk trošku jako příjemnější. A v neposlední řadě je tady výčký, Což je takový plugin, který vám právě umožní se rychle naučit ty default bindingy pro Lunarby. Tak, krátká uh, historie k Naomi. Uh, tak ta nejdůležitější verze, vyš, nebo bylo to forknutý do roku 2015, nejdůležitější verze za mě je 0.5, vyšla uh, 2021 a přidala tři důležité věci. Uh, právě možnost psát pluginy nebo API pro vlule, uh, built-in language server protocol support, a ten trysitter v téhle době ještě v experimentální verzi, ale jak můžete vidět, v roce 2020 to vyšlo, vyšlo jako stable. stable v úvozovkách. A co se můžete do budoucna, tak je tam nějaký multikurzor, takže to asi znáte ze sublimu, tak něco podobného, vylepšení, detekce změn a tak dále. Jak jsem tady dělal to trošku jako vtip na tu verzi, tak všichni určitě znáte semantické verzování. Existuje něco, o čem se říká zero-visioning. Je to hrozně podobný semantické verzování, jenom nikdy nesmí major verze přesáhnout nulu. Takže tady máte nějaké příklady. Na webu pak máte i ukázku Uh, nějakých projektů a délky, jak dlouho se vyvíjí, tak vím je na krásném čtvrtém místě, že to se řadíte podle hvězdiček uh, na Githubu, takže nevím, kdy se dočkáme první stable verze. Uh, tak jo, pojďme na instalaci zpátky k, tý, k tomu Lunarvimu. Uh, bohužel, aktuálně se to dělá přes pipe install, takže uh, určitě doporučuju si nejdřív přečíst, co ten bešovský skript dělá. Já jsem to tady se snažil nějak jako uh, sesumírovat, dělá to nějaký checkout, vyprintí to logo, má to nějaké závislosti, jak JavaScriptový, tak Python, tak rastí, toho se všechno nainstaluje, vytvoří to nějaký bešovský pro okolo NeoVimu a pak to pouští. A nainstalují se defaultní pluginy. Mrkněte na ten skript, není zase tak složitý. Tak, terminologie, abychom aby jsme věděli, o čem se bavíme, tak když řeknu language server protocol, to asi znají, já říkám, že to je první a jediná dobrá věc od Microsoftu. je to vlastně odpověď na to, když Microsoft přišel s Visual Studio Codem a potřeba na to přetáhnout lidi a nechtěl jsem mu jako platit vývojáře, tak vymyslel tenhle ten protokol, který vám vlastně rozdělí Logiku uh, mezi textovým editorem a nějakým tím doplňováním. Je tam standardizovaný protokol pro komunikaci, takže když editor otvírá soubor, řekne se uh, Language Serveru, otvírám tenhle soubor v tomhle adresáři, a když si uživatel chce třeba nápovědu na nějakou funkci, tak se zase pošle dotaz na ten Language Server sem na týho řádce, tenhle sloupec, uživatel chce nápovědu. Language Server ji nějak dostane. A pošle vám ji a editor jenom zobrazí. Tak o něco podobného se snaží Microsoft i s debugováním, takže je tady debug adapter protokol. To teď skipnu. A ten TreeSitter tree je vlastně parser, který vám parsuje váš zdrojový kód a používá se to k zvýrazňování syntaxe. Je to o hodně rychlejší, než co má nativní VIM. Ten má nějaký VIM syntax. A nefunguje to tam někdy úplně dobře, je to založení na regulárních výrazech. Tady se staví nějaký abstraktní syntetický strom, který se dokáže, i když tam máte třeba jako chybu, bude rozpracovaný kód, opravit. Pokud vás to zajímalo víc, trochu se o to zepsal Pavel Tišnovský tady v článku, a nebo se podívejte prostě na GitHub. Tak, pojďme už konečně skočit na ten, na, ty, na ten, nevím, všechno vlastně, co tady ukazuju, tak je tak je nervím, takže budu ty zkratky ukazovat tady. A to nejdůležitější je, že o, vlastně leader je namapovaný by default na mezeru. Samozřejmě všechno si můžete přemapovat jak je libo. Já jsem se na to docela zvyknul a, a tady se nám už ukáže, ta první, ten první plugin, který se mne vyčký, takže když zmáčknu mezerník a počkám jednu sekundu, která tam je by default, tak na mě vyskočí takovýhle okno. A teď mi to vlastně napovídá, jaký operace můžu dělat. Proč tam je ten delay? No, protože když už to znám, tak jenom klikám ty zkratky a na mě se mi skakuje. Tak uh, pojďme jako první si ukázat ten, ten uh, File Explorer, tak je to Mezera a E a takhle na straně, teď je to velký, protože to je zazumovaný, ale se mi otevře Explorer a tady klasicky můžu chodit, můžu si ty soubory otvírat, samozřejmě můžu vyhledávat, takže bych si takhle skočil sem, můžu to přejmenovat různě, a, a tak dál. Těch možností je opravdu hodně, k otazník dostanu nějakou nápovědu, který k tomu, je tam toho opravdu, opravdu bylo. Tak. Uh, já ještě vyskočím tady, abyste tam pravo nahoře mohli vidět, co mačkám za klávesy. Když to bude zmatek, tak se omluvám. Další, když bych chtěl otevřít nějaký soubor, tak tady máme k dispozici ten takže mezera F, vyskočí na mě okno, jsou to, jakož je to, gitovský repozitář, tak hledám soubory v rámci tom gitovském repozitáři, ne A já třeba bych chtěl otevřít example, za chvilku s tím něco budu ukazovat. Tak jednoduše najdu, potvrdím entrem a skočím do toho souboru. Uh, nevím, jestli používáte LazyGit, ale LazyGit je super nástroj, který se hned otvírá uh, mezi ním gg, otevře mi to nějaký uh, programek, uh, o tom asi někdy víc, fakt se na to podívejte, já ho hrozně rád používám na ty základní gitovské operace. Uh, má to vystavený terminál, takže přes Ctrl backslash se vám otevře takhle okno s terminálem, nemusíte skákat někam jinam. Osobně tohle to moc nepoužívám, s i3 si vždycky otevřu další okno, ale proti gustu použijte, jak chcete. Samozřejmě přes Alt 1, 2, 3, tam jsou ještě jiné terminály. Tak, to nejdůležitější, když vlastně programujeme, a je ta podpora pro ten language server protokol. Dobrý na tom je, že vy si můžete zvolit, který ten language server se má použít. Takže když bych tady dal mezerník, našel tady LSP, to je malý alko, a teď tady Mason, tak tady mám nějaký seznam těch language serverů, který mám nainstalovaný, takže můžete vidět, že tady mám nějaký Pyrite, což je na Python, mám tady něco na Nickel, mám tady něco na Bazel nebo Starlark a tak dále. Takže ta plejáda podporovaných je opravdu obrovská, de facto Všechno, co má language server, což znamená všechno, co třeba editujete ve Visual můžete mít i tady. Tak. Když mám nainstalovaný ten language server a on se někdy pro nějaký suby instaluje sám, pokud je nějaký jako známý, tak uh, tady mám binding, jak se to ovládá, ukážu hned ukázku. Uh, budu to ukazovat na Pythonu. Takže uh, to jsem si udělal ten example. Mám tady nějakou takhle jednoduchou, uh, jednoduchou funkci, kterou tady provolávám. Uh, třeba bych se chtěl tady podívat na ten prot. A když už jsem na něm, tak uh, by mě zajímalo, samozřejmě těch soubojných že vidět, ale zajímalo by mě, kde je všechno reference, tak je to grl, protože se mi takhle okno a vidím, definovaný to bylo tady na řádku 8 a výskyt použití je na řádku 16 když se na to skočím, dostanu se na ty výskyty. V těch výskytů tam bylo víc, samozřejmě můžu se tady vybrat. Dobře, jsem na řádku tady 16 a chtěl bych nápovědu, která tam je nahoře napsaná, tak je to velký káčko, dostanu tu nápovědu, můžu si samozřejmě přečíst. Když by to bylo nějak jako větší, tak když bych zmáčil to káčko ještě jednou, skočím dovnitř, jsem v normal módu, můžu si vykopírovat třeba examply, nebo můžu tady nějak jako Ctrl D scrollovat. Uh, co dál, uh, Ukážu nějaké doplňování, takže já když bych tady psal tu funkci, ještě jednou, jenom ten řádek nad tím, tak vidíte, že už tady dostávám nějaké nápovědy, já vždycky v té závodce, odkud ta nápověda přišla, to znamená, uh, buffer znamená, že v tom bufferu, buffru, který mám otevřený, se vyskytuje slovo functool, to znamená, teď bych, ho, uh, teď bych to použil, Uh, nebo ta nápověda může přijít právě od toho language server protokolu. To je ten první výskyt. Teď, když dám tečku, zase Python language server protokol mi posílá informace, co všechno já můžu volat. Takže tady mám třeba ten reduce, vyberu si ho a dostanu hned zase nápovědu, uh, jak se to používá. Takže tady bych to jenom dopsal. Mám to, Uh, hned, ani se mi jsem potřeba ukládat, mi to říká, že tenhle kout je unreachable, protože mám to nad tím, že jo. A uh, diagnostiku bych mohl dostat pomocí zkrátky GOL. A hned mi to řekne pylint, který tam mám za play, že to je unreachable, a dokonce i ten pyrite, že to je unreachable. Tak. Uh, pak mám tady tuhle řádku. Zase můžete vidět, že tam je chyba. Uh, a hned dostanu na řádku, co je tam s tím vlastně špatně. Tak, uh, můžete vidět, že to je vlastně plnohodnotné JD, využívá to ty funkce, uh, funkce, o kterých jsme mluvili. Tak, pojďme skočit zpátky. Další zajímavý bindingy, a už jsem to tady i použil, je na, edito, uh, na komentování. To znamená, uh, mezera slash mi zakomentuje řádek, když jsem ve Visual Modu, zakomentuje víc řádků. Pokud si blokový komentář a můžu přesouvat řádky, tomu jsem používám. Tak, uh, samozřejmě nějaký snippety. Uh, můžu zase ukázat ukázku. Tak, když bych třeba chtěl definovat uh, takový to klasický v Pythonu, uh, nějaký if main snippet, můžu se najít, kontrol je, expanduju ho a mám to hotový. Hned mi to nadává, main funkce neexistuje, <laughs> mohl bych ji tady třeba hned jako definovat. třeba nic nebude. Mám to hned definovat. Takže nějaký takový chytrý generování, samozřejmě je známý z Vimu, můžete si to, můžete nějak do, uh, dodefinovat vlastní, pokud něco používáte často. Tak. Uh, okna, takže můžu rozdělovat, uh, terminály, samozřejmě tady když je to klasický binding, že abych nemusel vždycky mačkat Ctrl V a směr, tak už je to přepampovaný rovnou a šipka má potom měním velikost, velikost toho daného okna. Se bych tady zase mohl ukázat, že teď tady mám dva soubory, tady třeba skočím sem, že tak nějak přeskakuju a kontrol šipka si mění velikost. Tak. No a poslední nějaký jako adres, když byste rychle chtěli editovat konfigurační soubor, a o tom se budu mluvit, bavit za chvilku, mezera, velký l a co? Skočím do konfiguračního souboru o Lunarvimu, můžete vidět, že to je v LUE, a tady bych dělal. Za chvilku se k tomu dostaneme. Když bych to udělal pomalu a dostal tu nápovědu, tak můžete vidět velký alko Lunarvim a tady všechno, co s tím můžu dělat, C, edit konfigura. Uh, to už jsem tady taky jednou ukazoval, ten další. Když bych něco vyhledával, tak vám, že jo, vím, označí všechny výskyty toho vyhledávaného slova, a když bych to chtěl skrýt, tak je to mezera H a tím to skryju. Uh, jo, teď ne, to, označím, to je jedno. Uh, můžu prohledávat uh, rychle, uh, rychle nápovědu, takže když jsme tady třeba řešili něco na Team Challenge, tak uh, nějak jako v full textově uh, prohledávám nápovědu, můžu si něco najít, můžu si to otevřít, rychle počíst a zase zavřít. Uh, tak, a pak tady ještě uh, přes mezera AP se můžu podívat na uh, všechny pluginy, které jsou vlastně nainstalované. Nějaký jsou tam by default, nějaký jsem si tam dotáhl, Za chvíli ukážu ty, které jsem si tam dotáhl a které dávají za mě smysl. Samozřejmě, pokud máte nějaký oblíbený, tak se tam není problém, není problém dodat. Tak, konfigurace. Konfigurace je hrozně jednoduchá, je to vůle. Pokud chcete nějaký, nějaký, základ, tak si můžete tady po instalaci skopírovat example script a ten si nějak upravíte. Pokud se nikdy nekonfili neovím vůle, tak v je nějaká nápověda, je tam nějaký krátký povídání právě o Lule, pětidničce a jak se to používá. Je to vlastně hrozně jednoduchý, on vám jako VIM exportuje nějaký objekty a vy do nich jenom sázíte ty věci a v té uh, Lule máte kromě toho VIMu ještě k dispozici, dispozici obět LVIM a zase jim děláte nějaký operace. Ty pluginy, o kterých bych chtěl mluvit, tak presenting.vim, to je čistý Vim script. To je ten nástroj, který používám k té prezentaci. Uh, Mason Tool Installer, to je doplnění k tomu Masonu. Mason jsem právě stará o instalaci těch uh, language, server, uh, language serverů. A když byste chtěli mít třeba jako vylistovaný nějaký jako defaultní seznam, když přijete na nový zařízení, aby se hned nainstalovali, tak k tomu slouží tenhle ten, uh, tenhle ten plugin. Pak typický uh, vim Surround, když chcete měnit závodky, že jo, okolo, tak od typu zase čistý uh, vim script, hrozně starý, hrozně známý, můžu doporučit. Uh, ten předposlední, leap.envim, to je i z popisku jasně odpověď na, na myš. A vy samozřejmě můžete mít nějaký klikátko, a tak to se hned vypíná, ale ten líp je dobrý v tom, že když ho nabinduje a defaultní binding je na S, tak pokud já zmáčknu, a vidíte, že jsem úplně nahoře, zmáčknu S, tohle ignorujte, že se mi co objevilo. A teď bych chtěl třeba skočit na to delete, change a add, tak na to add, tak já jenom píšu e, d, d, jo, já jsem to zmáčknu blbě barno. Um, když udělám ještě jednou, e, d, a teď musím dát c, tak skočím přímo na to slovo. Výhoda toho je, že uh, vlastně jenom koukáte na to slovo, kam chcete jít, a jenom opisujete ty znaky ed, a potom to poslední jako distinguish, když by tam uh, to bylo stejný. A uh, velký SKO funguje zpětně, že když chci skočit na to simple, s, i, a jsem na tom slově simple. A samozřejmě kombinace s nějakým jako, a tohle si smysl, uh, V by dávalo, uh, tak můžu skočit a udělat nějaký select třeba. Tak, a pak nějaký to do comments, to je, že, a teď nevím, jestli to v tomhle tom bude fungovat, určitě to bude fungovat v tom, uh, Jo, v tom examplu, kdybych tady měl nějaký to do, tak on mi ho nějak barevně zvýrazní a já jako vidím, že něco třeba potřebuji udělat, než to kometnu. Tak, uh, jak jsme na tom časově, myslím si, že uh, docela dobře. Tak tohle je za mě všechno. Rozhodně na závěr, když bych to zopakoval, LunarVim by mě je docela zajímavý projekt, pokud vás nebaví si nastavovat Vim jako od nuly. Konkrétně ten NeoVim a ty pluginy jsou někdy trochu jako ukecaný do jejich nastavení. Takže když si s tím nechcete hrát, doporučuji vyzkoušet tohle, jestli vám to náhodou nesedí. Dobrý na tom je, že vy dostanete něco jako zadarmo v úzovkách, ale máte veškerou tu sílu toho, si to nakonfigurovat podle vašich představ. To znamená, cokoliv změnit není problém. Uh, I kdybyste třeba ten LunarVim nepoužívali a říká, říkáte jako, já si to nakonfim sám, uh, to je super uh, a můžete si vzít inspiraci právě z toho, jak to dělá LunarVim. Uh, já v tom programu už asi rok, rok a půl, jde to fakt dopředu s každou novou verzí a nemůžu se vlastně na nic moc stěžovat. Kromě té instalace, ta je trochu bolest, tak když někdo z vás bude mít čas, tak můžete udělat pull request, a když na to budu mít čas já, tak to budu se snažit nějak nějak opravit. Tak jo, to je za mě všechno. Díky za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, tak se určitě ptejte. Asi jenom na záznam. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je možnost taky mít nějaký uh, takový jméno, jako má DOOM IMEX, když mačneš lídr, tak uh, ti to ukáže všechny možný zkrátky, co můžeš udělat v tu chvíli, nebo třeba zmačkneš leader G a ukáže ti to všechno, co začíná Gčkem, jako třeba GG, GT -G a tak. Jako nějaký průzkumník na skvětky, abych viděl, co jsou, nebo Zápano. jako... Um... Když se podíváš, uh, jak vypadá DOOM IMEX, tak tohle to mají úplně v základu, Jo, já jsem uh, e-max nikdy neotevřel. Uh, to, tohle je ta uh, pimparze. Takže... To, je to tohle, ale s uh, takovým ještě meníčkem, co ti pomáhá. Jo, uh, tady pokud se nepletu, uh, SK mi dá uh, nějaký Fuzzy Finder na všechny zkratky, které tam jsou. Uh -huh. Takže tady můžu jako rychle najít nějakou zkratku. když třeba nevím, co dělá. Nevím, jestli tohle je úplně jako odpověď na... To a se stačí, no. Jo, okay. A tam to má fakt pěkný jméno. Jako. Jo, tak to. jestli to je v e tak určitě na to existuje to je, plugin do, jako ček, do Neo. Takže to nějak bude tady třeba na to taky nějaký plugin nebo něco. Okay, ne, nevím, vím tady to, pak se ještě tak můžeme pobavit a zkusím mm -hmm. třeba mě něco jiného. A co je Neovim? A, ok, uh, tak, pardon. Uh, NeoVim je vlastně fork Vimu z roku 2015. To bylo původně forknutý a uh, uh, na začátku toho byly takové jako nesfáry mezi těma komunitama, jako proč to forkujete a tak dál. neznám úplně přesně tu historii, ale prostě nějaký moment se to forklo a neovím, jde jako vlastní vývojovou cestou. ta komunita tam pušuje jako vlastní změny, který třeba ty, ten projekt VIM nechce, a nechce v sobě mít. Typicky je to třeba ta Lula, ve Vimu, pokud vím, tak nějak rozumná podpora třeba pro vůbec není a asi nikdy třeba ani nebude. Z mého hlediska je jako hrozně dobře, že se tady to stalo, protože tímhle tím vlastně jako forknutím a toho, že ten Neovim nabral docela dobrou komunitu, tak, tak se rozběhly jako závody ve zbrojení, že jo, mezi Vimem a Neovimem. To znamená, že jako pokud něco rozumného, naimplementoval neovim, tak to naimplementuje i vím a naopak. Takže vlastně ta komunita nebo ty uživatelé, co jsme my, jsme na tom jenom jako vydělává. tím, že uh, já jsem optimista, můžete na to koukat i pesimisticky, že jako štěpíme vývoj a mohli bychom to mít rychlejc. Úplně si myslím, že to takhle funguje. Takže je to, je to fork